A zajímá tě vůbec, proč vás opouští? Ne. Myslíš, že by nám to nějak usnadnilo život? Až budu velký, chtěl bych být jako táta. Ahoj chlapečku, co dělá tvůj tatínek? Pracuje. A tvoje maminka? Pracuje. Každý si může říkat, co chce. Nějaké hodnoty mám a vyznávám a chci jít příkladem. Děti vidím jen večer. Hodinu před spaním. Mami, neodchází. Bože, co to s vámi je? To nemůžu jít pro debilního chleba. Toto v téhle skurvený rodině nemůže být jako u ostatních normálních lidí. Chcípni, holčičko. Jako muž k ženě. Jako pes k psovi. Jako pes k feně. Nepřemýšlela nad tím, proč. Chtěla zjistit, jak je možné, že všichni, kdo pracují, mohou nosit šperky a drahé kameny. Čtyři, neskakej! Ta žena neměla housy. Miluji tě, ty krále, ty vlčice, spůvně, kuříci, ty medvědice, Ano? Ano. Já se do rodiny nikdy moc nehrnul. A do svatby už tuple.